Ahoj, já jsem Kuba. A já jsem Katka. A jsme studenti ekonomky a protože jsme právě teďka otevřeli novou budovu, tak vám chceme ukázat, co kde najdete. Tak pojďte s námi. Tak jako první věc, pokud máte nějaké věci, tak si tady můžete hodit do skřínky. A bude vám s tomu stačit jenom váš ISIC. Hned ve vstupní hale můžete najít kavárnu i kafe, kde si můžete dát svoji pravidelnou denní dávku kofeinu. A nebo si od 7 ráno třeba můžete dát snídaní, máme tady vaječnou omeletu nebo třeba nějakou českou bagetu. A s dobrou kávou můžete jít rovnou na scénu. Ale náš kukuk jedu pro studium, k tomu ti bude sloužit naše nová studovna. Kdybyste hledali studijní oddělení, najdete ho hned tamhle vzadu. A nebo tady máme International Office. Naše nová budova má 4 patra a výuka probíhá v prvním a druhém patře. Tak se tam pojďme podívat. Jsme v druhém patře a za námi je terasa, která je otevřená všem studentům. Na celém patře můžete najít dostatek místa pro odpočinek i pro studium. Tak tohle byla krátká prohlídka naší nové fakulty. Doufám, že se vám bude líbit. A najdete nás v Polubě v kampusu hned za knihovnou. Dostanete se k nám zastávkou autobusu Studentská nebo tramvají zastávka Hlavní třída.